Ahoj, vítám vás u dalšího dílu One Man Show a dneska se podíváme na to, jak jsem přidělal tuhle tu krásku nahoře a to, co mám teďkon pod sebou, což je podlaha. První si povíme o stropu, co vlastně jsem dělal, tak to jsem zapomněl zmínit v minulém videu, byl rámeček ještě pro ten ventilátor, ale to nebylo nic hroznýho, to jsem tam jenom přidělal. A potom takový detaily ještě jako zalepení tou stříbrnou, ale to jsem vám říkal. A strop, já jsem koupil plastový strop, takový plastový vlastně jako desky, to jsou po třech těchhle z těch jakoby ala dřevěných jakoby prknech. A kupoval jsem tam, protože jsem si říkal, že to bude jednodušší na vlastně jako to řezání nebo celkově na to, jak to přidělat. A druhá důležitá věc je, že ten plast je fakt lehkej, což je, takže obojí se dá se říct téměř naplnilo. A první vtipná věc vlastně se s celým stropem bylo, čím to přidělám. Nakonec jsem sehnal ty samořezný černý šrouby do sádroše, takže tam jsou samořezný šrouby do sádroše, drží to úplně, že bych se, kdyby to nebyl plast, tak se na to můžu pověsit. No a druhá věc je řezání. Já jsem první vzal to na cirkulárku, to bylo jaký nic moc, pak jsem vzal přímočárku, to bylo taky nic moc, pak jsem vzal flexu a to byla úplná hrůza, jo. Takže jsem v finále skončil u přímočárky. A teďkon proč? Cirkulárka to tak trošku nakousala ty konce, takže to nevypadalo hezky. A ta přímočarka to hezky uřízne, ale problém byl, že ona to jakoby tak jako lepí, že ona to rozstaví ještě ten plast, takže on potom to tak musíte od sebe odlepit a potom to jakoby se oddělí. Takže jsem to potom vždycky musel trošku jako zarovnávat nožem, naštěstí tady nejsou žádný moc místa, kde by to bylo vidět, tady je to vždycky pod těmahle rámečkama schovaný. No a z flexa to bylo hrozný, protože ono se to sice uřízlo, ale ta flexa to ještě víc nahřála, takže to bylo úplně rozstavený a to bylo jako příšerný, no. A v rámci přidělávání to bylo úplně jednoduché, já jsem to fakt jenom uříz, naměřil, jako zacvak do takových drážek, co tam jsou a přidělalo se to. A takhle to šlo furt dokola, jediný, co musel jsem tam přidělávat, ty světla, který nevím, jestli jsou vidět tady, tohle to by mohlo, není vidět, není. Tady vzadu, že by, jo, tady vlastně jsou, ani nejsou vidět, jsou tam černý ledky, dlouhý, nejsou vůbec vidět v rámci toho jakoby pohledu, což jsem mega rád, mně se to vlastně líbí, když nejsou ty světla vidět, jakoby když přijdete. A ty jsem teda zapojoval přes klasický vagosforky, tam blbý bylo, že jsem se vždycky musel dostat jakoby skrze ten plast, takže jsem tam vyřezal malou dírku, protáhnul kabely, není to vůbec vidět, to se mi fakt povedlo, jsem za to rád, tady máte fotku, vám sem hodím, jak to vypadá, když to svítí, to se mi fakt jako povedlo a s tím stropem nebyly žádný vlastně trable zatím, všechno šlo jak po másle, tam jediný, co tady vlastně vzadu za mnou, tady jak můžete vidět, tady jsem musel dodělat jeden takový dřevěný jakoby přídavek, aby se k tomu líp přidělával ten, dokonce jsem to tady dal do takového hezkého obloučku, hezky to tam sedí, tady si teda budeme muset ještě domyslet, jak se přidělají jak se tam dá koberec a tak, aby to nebylo vidět, ale to je, hele, problém budoucího já, jo. No, takže se stropem žádný problém, a co podlaha? Podlahu jsem přidělal z přítelkyní, takže jsme vyndali všechny vlastně OSBčka, co jsou na podlaze, vytáhli se ven, hodilo se na to lino, seřízlo se to podle toho, OSBčka se dali zpátky dovnitř, ještě jsem je přilepil pro jistotu, aby vlastně jako se tolik nehejbaly, spoje mezi tím jsme taky zalepili, protože to bylo trošku křivý, je tam lehkej takový, no já to nechci radši komentovat moc, prostě ty OSBčka vedle sebe moc neseděly, protože čistě i to zateplení se nedal úplně rovně. Jo, budu upřímný, prostě nepovedlo se to, ale nemůžu vytrhat celou podlahu kvůli tomu, že tam je prostě půl centimetrový, ani ne takový jakoby hub mezi těma dřevama. No, takže se prostě jsme to jenom zalepili, aby to nebylo úplně hrozný, aby tam nebyly ostrý hrany a pak se začalo vlastně pokládat, což znamená, že jsme vzali nějaký to lepidlo, který má být na to určený a nalepili jsme to jakoby na to lino a začali jsme to tahat vlastně od řidiče do zádu. Jo, přiznám se, byla to moje chyba, já jsem trošku vlevo to tam nechal jakoby přesah a celý to začalo o nějaký metr později ujíždět.
Na konci to vpravo ujelo o nějaký 2 centiáky. No nebyl jsem z toho nadšenej, ale hold zase musíte prostě se s tím smířit a nějak to napravit, takže já jsem vzal potom lino, normálně jsme to doměřovali, dolepili jsme to tam, všechno skvělý, myslím si, že to dopadlo tak, že to není ani tolik vidět. Pak mi došlo, jak jsem z toho byl špatný, že jsem to ani pořádně nenatočil, tu podlahu, protože jsem byl fakt vyčerpaný, ještě jsme spěchali pryč, takže omlouvám se, tady asi nebudu mít záběry a teď stojím vlastně na tom linu, takže buď tam nějaký budou nebo ne. Takže opatrně na tu podlahu, je to boj, není to tak jednoduchý, jak se zdá. To je taková ta klasická věc, že si říkáte dobrý, naříznu si lino, položím to, přilepím, ježíš, co by se mohlo stát, přesně tyhle drobnosti. Ale prostě dělám si to sám, jsem jako nadšenej, teďkon mně se hrozně líbí, že už jsem v té fázi, že přidělám věci, které jsou vidět a jsem jako z toho fakt nadšenej, jako cokoliv, ten strop, já kdykoliv sem přijdu a zapojím si světýlka, jenom abych se mohl pokuchat, takže to jsou fakt věci, které už mě jako mega těší a jsou fakt super, tady vlastně jak už je ta nosná konstrukce pro postel a dal jsem si sem jenom tu madraci a roztáhl jsem si. Jsem z toho byl zase mega nadšený z toho, jak to vypadá, prostě jenom to, že to vlastně bude postel, už tu byla vevnitř lednička, co je koupená, tak. Do budoucna se máte na co těšit, protože se to fakt jako rozjíždí, myslím si, že každý víkend teďkon vyjde video, tam jediný problém není to natočit už, tam jediný problém je to sestříhat, protože já fakt většinou jsem třeba od 8 do 8 u dodávky a z toho teda tak 4 hodiny jezdím po nákupech, ale to nevadí, ale fakt trávím jako hodně času prací nad tím, takže teď už jenom, aby se našel čas to sestříhat, snad se to povede a pokud se vám tyhle videa líbí, budu rád, když tam dáte like, odběr, nějaký hezký komentář nebo klidně konstruktivní kritiku, budu za to rád, když mi napíšete, jak jsem to měl udělat líp, fakt jakože blbý je, že už to nezměním, případně můžete dát nějaký tipy do budoucna, na co si dát zase pozor, jo, protože prostě chyby se budou dít, jsem si toho vědom, ale prostě tak to je. Tak díky a vidíme se u dalšího videa. Ahoj.